Reportér a moderátor Krimispráv Michal Janotka čelí výhruškám a nenávistným zprávám. Jak víte, Michal připravoval jednu z reportáží, ve které vám ukazoval video ze sociálních sítí. Je na něm bezvládně ležící muž a druhý, který ho fackuje a nadává mu. Útočníkem má být známý bojovník Tadeáš Růžička. Stále není jasné, co incidentu předcházelo, ani kdo je napadeným mužem. Chcípáku, prober se, d***ku, d***ku. Buď Tadeáši. Chcíp mě tady. Tento videozáznam pobouřil a šokoval snad všechny, kteří ho viděli. Má na něm být vidět nepochopitelné jednání jednoho z českých kickboxerů a bojovníků Tadeáše Růžičky. Probuď ho, probuď ho, probuď ho. Jak se budí typek, co má káčko? Nenahazí si na banka, to je jeho telefon. Nenahazí. Takovéto chování, ať mu předcházelo cokoliv, odmítají další a další zápasníci, včetně trenérů. Podle osobností české i slovenské bojové scény by mělo být řádně vyšetřené a potrestané. Každý normální člověk z toho videa usoudí, že takhle se může chovat jenom s pominutím hovado. Pokud by se opravdu prokázalo, že to byl Tadeáš Růžička, tak veškerý promotéři bojové scény by s ním měli ukončit spolupráci, taky vedení jeho gymu, trenéři by ho z toho gymu měli vyhodit. Za mě je to absolutně neakceptovatelné. Já stále hovorím, že jejich frajer, jak chce být frajer, nech se ukáže v klietke alebo v ringu. A ještě nie takým způsobem, že gadže vypadí ještě o facka, tak to za mě je to něco otrasné. Je to za mě naprosto neakceptovatelné chování, které by si zápasník MMA neměl vůbec dovolit. A v podstatě ten trénink MMA z toho člověka dělá určitou lidskou zbraň, která proti člověku, který není trénovaný, v podstatě je neporazitelná. A ten sport by ho naopak měl naučit tomu, aby to svoje chování uměl kontrolovat. Jestli toho mohl někdo využít, ty obliby u fanoušků a tak dále, kterou měl, tak takhle si ji sebrat jako takovým hloupým videem, nejenom videem, prostě hloupou vůbec celou akcí, a je hrozná škoda. Růžička, kterého se snažíme každý den kontaktovat, se nám k incidentu doposud nevyjádřil. Dříve se ale na sociální síti hájil tím, že bránil svoji přítelkyni, kterou měl muž napadnout. Takto dívka komentovala celou věc pravděpodobně chvíli po incidentu. Takže slova knockout pípke. Pípke. Rozuměl. A aby toho nebylo málo, zápasník se pustil i do našeho kolegy Michala Janotky, který jednu z reportáží zpracovával. Parazit number one. Ani policie mi nevolala. Jen tahle krysa. Ať víte, poznáte. Michalovi navíc přišlo i několik výhružných zpráv. Vedení redakce CNN Prima News dává Michalu Janotkovi maximální možnou podporu. Veškeré výhrůžky směřované na jeho osobu nebereme na lehkou váhu. Vše monitorujeme a předáváme policii České republiky a další postupy koordinujeme s našimi právníky. Policisté navíc stále zjišťují, kdo je onen napadený muž. Pokud ho poznáváte nebo máte k případu nějaké důležité informace, volejte 158. Redakce CNN Prima.